Vojáci armád, tří císažů, kamarádi a kamarádky. Mám tu čest k vám promluvit při 215. výročí bitvy u Slavkova či Austrlic. Přichází v těžké době, kterou jsme si před rokem ještě nedokázali představit ani v nejhorších snech. A vy nemůžete vyrazit do pole tak, jak jste byli zvyklí připraveni. Nebudete pod Santonem nebo na Prateckém kopci, a možná jen pár z vás položí za nás za všechny květiny a věnce u mohily míru. Pandémie vám bere radost být spolu i proti sobě, setkat se, vidět a být viděni. Žíkovické ohně nezaplanou a slunce nad Slavkovem bude svítit na prázdné bojiště. Možná by to byl dobrý lék na osobní obavy, ztráty a nejistoty, na věci, které všichni prožíváme po svém a jen v sobě. Napoleon o vás tenhle rok neřekne, to je hrdina. Co na tom? Je to zkouška? Jedna z mnoha, i když možná ta největší. Císař francouzů také říkával, víno je nalito, je třeba ho vypít, i když je trpké. Myslete na to, co řekl plukovník Klepik svým jízdním granátníkom u Projsiš Ejlau. Odletet? A my trají nepadala merde. Hlavy vzhůru? Kartáče nejsou zhoven. Jste hrdinové? Tuhle dobu přečkáte. Pak zase rozvinete prapory a půjdete vpřed. Tak, jak to stojí v proklamaci z Napoleona Návratu z Elby. Orlice znovu poletí od zvonice ke zvonici. Nejenom oni, ale i orlové Habsburské armády a vojska imperátora Šírusy. Vojáci armád tří císařů, kamarádi a kamarádky. Buďte spolu, nezapomeňte na bratrství ve zbrani a neklesejte na mysli. Přejde to a zas bude líp. Mějte na paměti staré latinské moudro. Postené pras s perolucem. Po temnotách doufám světlo. Pamatujte si to. Vy Lamperer, Kaiserhoch, da zdravstvět imperátor.